Čau bezpárce, já vás vítám u novýho dílu Pimp My Ride. Máme tady krásné počasí, je dusno jako kráva. Můžu vám ukázat tady na mojem přístroji novým, kolik je stupňů. Když to uvidíte, on tady jde moc vidět z jakýho hůlu. No 27 stupňů, hele. Tady, humidity 64%. Vlhkost, no to je krásný, ne, si myslím. Takže fakt je vedro jako kráva, jsem úplně spocenej. Ale makám tady na téčku, protože už jako je na čase. Tady krásně teda řeším stoleček na notebook, protože tady by ho nebylo kam dát, takže to řeším takhle. Plus se tady ještě zakryje a vytvoří se další odkládací prostor, třeba na něco, já nevím, na krájení zeleniny nebo tak, znáš to, nevíš nikdy. Takže to bude se to otvírat vlastně takhle nahoru, tady se udělá takový polstrování tady z těch, co jsem dělal všude, takže to tady mám vymyšlený takhle. Záclonky, ty myš je snad babička už, tenhle jste týden by měli bejt, ale uvidíme. Ono je to takový to, no. S Vendulkou jsme vybrali si myslím hezký vzor, takže jsem na to zvědavej. A myslím si, že to vyjde hezky. A já mám pěkně špinavou čočku, takže to nevadí, jak jsme to otřeli. A budeme se pouštět teda do toho stolečku, já už to tamhle mám všechno jako hezky připravený, takže to jenom zkompletujem, už mám i tady pantíčky. A tak, takže to zkompletujeme. Ale ještě předtím, než se do toho pustíme, bych chtěl poděkovat shopu jak na auto.cz, protože mě tady zásobili jako dílama na téčko a na moji cestu. Takže vlastně máme tady volej 10V40. Tady pro to auto si myslím úplně ideální, co jsem i četl. Jsme se koukali s Petrem, tak by to tam mělo i bejt, takže to tam dáme. Potom tady mám rozvodovou sadu, komplet, krásně. Jo. No tam toho moc není, protože tady to nemá klimu. Jo, prostě je to ještě starý motor, nemá to posilovač a žádný takovýhle blbosti, takže doufám, že se nic nerozbije na cestě. No, dál tady máme ten filtr prostě vzduchovej, takovejhle macíček. No a potom tady máme olejovej a palivovej filtr. Takže bomba. Já ještě jednou moc krát děkuju. A určitě mi to jako dost pomohlo připravit to auto na cestu, protože to nestojí opravdu málo peněz. A když tak, kdybyste náhodou scháněl na téčko nebo na jakýkoliv auto, já vám hodím dolů odkaz. My jsme spolu vlastně mluvili včera a dneska ráno jsem to tady měl, takže neskutečně rychlý dodání, za což děkuju. A my se pak do toho budeme moci pustit. Nejdřív teda doděláme tady tu vestahu, potom se mrhneme na motor. Tak kucí a holky máme tady doděláno, trošku mi to dalo zabrat, ale myslím si, že jako velká pohoda, takhle na notebooček nebo na něco, si myslím, že krásný. Tamhle se to teda musí trošku ještě do toho doladit, jinak to dělám všechno na magnety takový, že aby se to neotevřelo za jízdy. To samý tady vzadu už jsem udělal ty, jo, takhle na magnet to drží krásně, myslím si, že dobrý, to se prostě neotevře. A pro dnešek by se končili, zítra pokračujeme, ale už to začíná trošičku vypadat, jo, když se na to takhle kouknete a tohle, vypadá to, že i lednička funguje, normálně tamhle na 12 těch voltíků, takže to zítra ještě pořádně vyzkoušíme, protože jako má svý léta, ještě jsem si teda chtěl vyfotit štítek, to si ještě vyfotím, abych na to nezapomněl, no a já se vám... Tak, další věc, kterou tady budeme řešit, je vlastně otvírání tady toho žaluziového okna.
což vlastně tady nejde, protože tady chybí takovejhle jako rovnák na ohejbák, nebo jak bych to nazval. No prostě takový kolečko tady má být, kterým se to jakoby pešteluje a tím se to vysouvá nahoru dolů, logicky. Takže jsem to vymyslel tak, že bychom si, nebo byl jsem tady proto, a jenom i pokud to nepůjde, tak to prostě nepůjde a bohužel se peníze neušetřej, ale tady to vypadá dobře, ale je tady v tom závit, což tady není, tady je takový tisícihran, jak jste mohli vidět, takže mě napadlo to tady provrtat a strčit prostě do toho šroub, no, takže vlastně, který se to uzavře do toho, do těch, nevím, tady těch drážek a bude to jakoby v pohodě, doufám. Takže to je jenom takový nápad, uvidíme, jestli to bude fungovat, když tak tady to prostě stálo, já nevím, asi 20, kdežto to originál stojí nějakých 250 Kč plus poštovní, což se mi rozhodně dávat nechce za takovýhle kus prostě plastu. Tak, to je skoro jak v New Yorku. Takže to si teda zkusíme vyrobit, no. Tak byla to fakt rychlovka, nečekal jsem, že to opravdu bude fungovat a funguje to jako bravurně. To hnedka ukážu, takhle hezky točíme a krásně se ta žaluzie zvedá, ona, já nevím, proč ten foťák neostří. Tak, takhle se nám to krásně otevře. Takže to zavřeme, aby jsem našel prach. Tak ahoj párci, já vás zdravím. Máme tady menší update, co se děje s téčkem. Téčko vypadá takhle, relativně dobře. Tady se budou lakovat dveře, ale co nás postihlo, to je to nejhorší, že tady vzadu to vypadá takhle. Takže jako nic moc a na téčku se teda bude dělat komplet repas převodovky, což ještě není úplně jistý, možná budu muset sehnat jinou převodovku, ale než se vlastně udělá ten repas, protože to, co mi poslali ty ložiska, tak nejsou kompletní, protože ještě nejsou ložiska od diferáku. Takže to mi to trošku zkomplikovalo, naštěstí jsem teda sehnal, doufám, že funkční převodovku, kterou mi půjčí prostě známej, takže to tam vsadíme do toho při nejhorším, že opravdu nás tlačí čas a máme deadline nějakých 14 dní, které já jsem si dal, takže to. Potom jsme ještě teda zjistili, že se bude měnit spojka, nebo jsme se rozhodli, že se bude měnit spojka, komplet brzdový vedení a tohleto. Takže opravdu tady toho je dost a absolutně se s tím nepočítal, že se bude tady to dělat. Takže to mi trošičku zkazilo plány a doufám, že to stihneme, protože je opravdu 14 dní jako před tím deadlinem a ještě není pořádně, já teda nemám klíče, ale ještě není doskládaný vnitřek, ještě solární panely musíme vyřešit, takže toho je opravdu hodně. Tak doufám, že se nezlobíte, že teďko ty videa nebudou tak často, nebo že i minule nebylo Pimp My Ride, protože opravdu to auto teďko tady je týden a scháníme na to věci. Není to vůbec jednoduchý na to tady ty věci sehnat, jako byly ty ložiska a tohle. Všechno to je buď v Německu, nebo prostě se musí jakoby schánět z Classic Parts a opravdu to není jednoduchý, stojí to plno peněz. Já doufám jenom, že to stíháme a že s tím budeme stíhat i vyrazit na cestu, kterou máme naplánovanou. Že je to 7000 km a tady ty věci se bohužel musí prostě všechny udělat. A vlastně tady ještě na nápravě přední se bude měnit tady ta tyč, protože tady to nejde vůbec povolit. Opravdu nedělám nic jiného, než scháním díly a jsem v jednom kole tady s tím, aby se to stihlo všechno. A doufám, že to chápete, že možná příště nevyjde video, že to tady dělá Míla, ten tady má taky plnou práce, takže tohleto a ještě závisí to všechno na x lidech. Teďko jeden se zdrží, další se posunou, teďko zase musí si říct svoji práci, co mají, že jo, protože aby jim to tady stálo na servise, nejde to prostě a opravdu to není jednoduchý, takže doufám, že to pochopíte a mějte se asi hezky a já doufám, že se uvidíme hodně brzo, takže ještě jednou mějte se hezky a ahoj.